čau. Vítám tě u videa za 100 000 odběratelů na mém YouTube kanálu. Chtěl bych ti strašně moc poděkovat, protože když jsme začínali před rokem a 4 měsícema natáčet, tak tam byly 3 000 odběratelů a teď máme 100 000 odběratelů, což je úplně wow. Takže díky moc i tobě a díky moc úplně všem, kteří to sledujete. Hlavně za to, že vás to baví, že nás nakopáváte dál. Prostě díky tomu, že je tam takový feedback, jaký je, tak prostě vymýšlíme furt nové věci, kupuje se nová technika a furt se to snažíme zdokonalovat. Takže děkuji moc, děkuji za Jiříka, děkuji úplně za všechny. A pojďme se teďka podívat na to, proč tu dneska jsme a proč tohle video hlavně natáčíme. Protože jsme si řekli, že za 100 000 odběratelů vám ukážu auto, do kterého jsem namontoval dřevěný volant. Protože byly dvě varianty. Buď to natočím za 100 000 odběratelů, anebo to ukážu přes sezónu to auto. Nečekal jsem, že to úplně tak rychle vystřelí a bude mít těch 100 000 odběratelů strašně rychle. A proto dneska se nacházíme na trošku netradičním místě a to video začínáme trošičku netradičně, protože jsme s tím nikdo nepočítali. Takže právě teď se nacházíme v práškovně u Peti Matušíka. Protože já jsem nepočítal s tím, že tak rychle dosáhneme těch 100 000, takže jsem chtěl udělat pár nějakých věcí a potom, že vám to jako ukážu. Ale stalo se to takhle rychle a proto si ukážem dneska to, jak ty díly práškujem, pak pojedem domů a zítra je namontujem a ukážem si celé to auto. Já jsem se hlavně rozhodl, že ty díly nalakujem do hodně divoké barvy, protože tím, že auto je mechanicky celé hotové, tak ho chci akorát doladit designově a chci ho udělat hodně, hodně šílené. Inspiroval jsem se jezdcema prostě v Japonsku, jak mají polepené auta. Myslím si, že to bude hodně divočinka. Takže pojďme na to. Nakonec jsme se rozhodli, že ten přední bežbar opiskujeme, protože je docela dost odezlý a byla by škoda to zanedbat, aby to nebylo dobré. Takže Peťa říká, že to opiskujeme, takže uděláme od piskovačky akorát nějaké věci, které to teďka zavazí a pořádně to opiskujeme do hola. A je to tak, jak má být. Waited the world on his back, homie that is light. To nečekali, ale rozhodli jsme se, to tak uděláme. Teďka na to dáme ještě lak a úplně to změní ještě odstín, bude to takové být neonové. Takže uvidíme, jsme na to všichni dost nedočkaví. Na jednom kole se nám stalo, je tam jsou trošičku nedostatky, ale já si myslím, že to ničemu nevadí. Tohle není ještě úplně finální, protože teďka je to úplně mega horké. Kolik tam je, Peťo? 200 stupňů skoro? 180.
just getting started. Tell them this year's my year. Hey, tell them I'm staying right here. Tell them I'm switching my gear. Tell them I'm just getting started. Tell them this year's my year. Hey, I've been this world since a boom. Say I should listen to you, yeah. Y'all don't know what I've been doing, trust me, you don't got a clue. Take the top to my front door. Only fiends coming through the back. Got my problems, I don't want more. Lead the past up in the past. The way I'm moving need a hard pass. All class with a book bag. In the night with that all black. Hang it up, then no call back. Yeah, I got time and it's all on my mind. So I tell them I'ma let it out. Yeah, and I got guap, but you know I can't stop. So I tell them I'ma dead it now. Yeah, I got green and I got a Swiss cheese. But I'm looking for the cheddar now. That shit was all bad, now I'm coming to get last. And this year's looking better now. Tell them I'm staying right here. Tell them I'm switching my gear. Yeah. Tell them I'm just getting started. Tell them this year's my year. Ay. Tell them I'm staying right here. Tell them I'm switching my gear. Yeah. Tell them I'm just getting started. Tell them this year's my year. Ay. Tell them that. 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 Yeah. Tell them that. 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 Ay. How long was I gone for? Pop more than some popcorn. Gotta drive, can't stop for. Tak jo, tohle je můj Nissan S14 Zenky, který jsem měl za zetko. A v tomhle videu už vám víc neprozradíme, protože si chystáme o tomhle autě spoustu dalších videí, kde vám ho popíšem, řekneme vám, jak je tam dělaný motor, je tam polorám, jaké tam jsou sedačky a prostě kompletně vám to auto popíšem a samozřejmě s ním začneme jezdit. Takže ještě jednou díky moc za to, že vás to baví, za to, že nás sledujete a doufám, že se brzy uvidíme na nějaké akci a pořádně spolu zajezdíme. Takže mějte se hezky a lítejte furt bokem. Zatím čau! Čau, vítám tě u nového videa. Dneska natáčíme díl za 100 000 odběratelů, za co bych ti chtěl strašně moc poděkovat. Já to si nezaučím.